Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska zcela výjimečně nebudeme věnovat literatuře, ale podíváme se na téma, které je spíš lingvistické. A nebude tohle klasické Potítko, nebudu říkat nic, co by se vám hodilo k maturitě, ale chci prostě jenom využít toho, že mám nějakou platformu, na které můžu mluvit a chci se vyjádřit k tomuhle tématu, totiž k tomu, jestli přechylovat nebo nepřechylovat ženská příjmení. A proč o tom chci mluvit? Protože tohle je téma, které neustále dneska se probírá v médiích a na internetu a já mám dojem, že se k němu neustále vyjadřují hlavně herečky a zpěvačky a učitelky genderových studií, ale málo kdy slyšíme názor někoho, kdo k tomu má skutečně co říct z odborného hlediska, nějakého lingvisty. Samozřejmě tyhle informace jsou dostupné na internetu, můžete si najít, co k tomu říkají učitelé bohemistiky nebo třeba lidé z Ústavu pro český jazyk, ale chtěl bych to tak nějak shrnout a taky bych se chtěl podívat na tři hlavní argumenty proti přechylování, které nejčastěji slyším a které podle mě neplatí. Chci vám ukázat, proč ne. Chtěl bych začít tím, co o přechylování jmén říkají pravidla češtiny. Nebudu citovat, budu to jenom parafrázovat. Takže za prvé jména i cizí jména žen, teda příjmení, přechylujeme. Dáváme koncovku ova. Ale ne vždycky. Co jsou výjimky? Nemusíme přechylovat asijská jména. Jo, protože některá asijská jména se zkrátka tomu přechýlení brání svojí podstatou. Jo, vezmu třeba čínskou tenistku, bývalou tenistku, která se jmenuje Li Na. A tam to prostě nejde. Už protože v tom jméně Li Na, Li je příjmení. Takže zkrátka říkat potkal jsem Liovou Na je nesmysl. Další výjimka z pravidel o přechylování, a tohle už je důležitější, jsou jména, která už jsou přechýlená v původním jazyce. A tady to je vlastně první bod, ve kterém nesouhlasím s tím, jak s jmény pracují novináři, protože oni přechylují právě tato jména, která už jsou přechýlena. Takže vezmeme opět tenistku Marii Šarapovou. Jo? Takže ona se jmenuje Šarapová, ale její manžel nebo otec teda v tomhle případě se jmenoval, předpokládám, Šarapov. Takže tam už je to změněné a máme tam tu koncovku A, která je typická pro ženská jména. Takže já můžu úplně v pohodě říct, to je Maria Šarapová, ale vidím Mariu Šarapovou. Okay. Takže nemusíme říkat Šarapovová, už protože si to hrozně blbě vyslovuje. A další výjimka, jména, která nemusíme přechylovat, jsou pseudonymy, přezdívky, anebo jména značky. Teda myslím jako jména, pomlčka, značka. Jo, takže nemusíme přechylovat třeba českou malířku Toajen. To není její příjmení. Nemůžeme říkat vidím Toajenovou. Pak samozřejmě je to očividné u takových těch skutečně známých jmen, právě jmen značek, kde není vůbec pochyb, o kom mluvíme. Jako je Edith Piaf, Lady Gaga, Avril Lavigne. Samozřejmě říkat Avril Lavigneovou je nesmysl, nedej bože říkat vidím Lady Gagovou. Samozřejmě tohle nejde. Ale ostatní jména cizí už bychom přechylovat měli. O českých nemluvě. A říkal jsem, že k tomhle tématu se většinou vyslovují buď herečky, zpěvačky nebo nějaké feministky bez jazykového vzdělání. Ale abych byl spravedlivý, vzal jsem si anketu Respektu, kde se k tomuhle tématu vyjádřili i vysokoškolské odbornice. Takže budu citovat především jednu dámu, která shrnula všechny ty tři typické argumenty proti přechylování, a totiž i proti přechylování českých jmen, což je jistá paní jménem Mgr. Dagmar Sieglová, MSED, PhD. Nevím, co znamená MSED, ale to je jedno. A tato dáma vyučuje na katedře jazykové přípravy a interkulturních kompetencí. Opět nevím úplně přesně, co to znamená, ale je to vysokoškolská učitelka, která vyučuje jazyk. Takže tady už hovoří někdo, kdo by měl aspoň mít nějaké validní argumenty. Takže budeme citovat vlastně všechno, co ona v té anketě říká. Takže cituji. Jsem zcela proti přechylování, jak u cizinek, tak u Češek. U cizinek si řídím pasem. Pokud se žena jmenuje Sherman, Hornberger či Mango, tak si jednoduše nejmenuje Shermanová, Hermberová či Mangová. I pro ní samu je to matoucí. Nikdo nemá právo s jejím jménem jakkoliv manipulovat. Takže vezmeme si to po pořádku. A tady uvedu aspoň nějaké zajímavé lingvistické informace, které by se vám měly hodit i při studiu. Ještě za první republiky, v době existence slavného plku, to byl pražský lingvistický kroužek, tak profesor Skalička rozdělil jazyky světové na 4, respektive 5 takzvaných typů.
Je to typologie, takže žádný jazyk neodpovídá přesně jednomu typu, ale různé jazyky se různým typům blíží. A čeština se nejvíc blíží takzvaně flektivnímu typu. To znamená, že v češtině vlastně vyjadřujeme gramatické kategorie pomocí koncovek. Pomocí toho, jak slova končí. Jo? A tohle má výhody, protože my třeba díky tomu máme relativně volný slovosled. Třeba angličtina, která je minimálně flektivní, že v angličtině sice existuje tuším akuzativ, ale skoro se neuplatňuje a měníme třetí osobu singuláru u sloves, dobře, ale substantiva, podstatná jména se nemění. Ale zase angličtina má velice pevný slovosled. Je takzvaně gramatikalizovaný ten slovosled. Slovosled má gramatický význam. Takže pokud, opět zůstane u tenisu, omlouvám se, pokud v angličtině řeknu Bartoli beat it Lisicky, tak vím, že Marion Bartoli porazila Sabine Lisicky. Ale pokud v češtině řeknu Bartoli porazila Lisicky, tak nevím, kdo koho porazil. Protože my můžeme obrátit subjekt a objekt. Jo? Nebo podmět a předmět, abych použil českou terminologii. Takže já buď můžu říct, pokud přechýlím, tak řeknu Bartoliová porazila Lisickou. Jo? Takže Bartoliová je očividně nominativ, první pád, a Lisická je akuzativ, čtvrtý pád. Takže vím, že subjekt je Bartoliová, objekt je Lisickou. Takže vím, kdo koho ovlivnil, kdo koho porazil. A tohle je důležité. Jo? Prostě tohle je charakter jazyka. A proti tomu bychom neměli bojovat. Jo? Tím se dostávám ke druhému argumentu, což je sice strašné klišé, ale je to prostě pravda. Totiž, že jazyk je de facto živý organismus. Jo, on se sám vyvíjí. A jazyku a jeho vývoji je úplně jedno, co říká politika, co říkají social justice warriors, nebo co prostě říkají genderová studie. Víte, občas se stane, že do jazyku zasahuje někdo z vrchu. Ale v 90% případů je to špatně. Jo, protože nutit lidi, aby mluvili jinak, než jak oni přirozeně mluví, je zkrátka projev nějakého totalitarismu, nějaké nesvobody. A proto zkrátka tady v 50. letech se najednou oficiálně mělo přestat říkat dobrý den pane Jirso, ale mělo se tykat a říkat soudruhu. Ale samozřejmě se to neuchytilo, protože nikomu nemůžete nutit to, jak má mluvit. Jo, ten jazyk sám si najde cestu, jazyk se vyvíjí sám. Opět, chcete-li tedy odborný termín, tak je to imanentní vývoj. Jsou případy, kdy tohle neplatí. Kdy zkrátka jde pochopit, že jsou věci, které bychom neměli říkat. Opět vrátím se ke slovu neger. Slovo neger má prostě historicky strašně špatné konotace, spojené s otroctvím a s těmi všemihle věcmi, za které se dneska západní civilizace stydí. A tak je v pořádku neříkat černým lidem negři. A tohle jde vlastně proti duchu jazyka. Protože pro nás v běžné mluvě by bylo daleko jednodušší říct neger, než říct to dlouhé slovo Afro-American. Ale zkrátka tady se to dá pochopit. A mimochodem původně na tom slovu není nic špatného, protože nigreos znamená latinsky černý. Jo. Ale zkrátka to slovo získalo špatné konotace. Jo. Takže tady to jde pochopit, ale ve většině případů zakazovat pojmenovávat věci tak, jak jsme zvyklí je pojmenovávat, by se nemělo dít. Vlastně tak říkat, že je neúctivé vůči ženám, když jim dáváme koncovku jinou, než mají muži. Jo, ale takhle jazyk prostě funguje. No a navíc všimněte si, že zkrátka pokud my přebíráme slova z cizích jazyků, tak je naprosto samozřejmé, že je přizpůsobujeme češtině, české struktuře jazykové, jo, české morfologii a české výslovnosti. Nikdo se nepodivuje nad tím, že v létě jedeme na dovolenou do Mnichova, do Londýnu nebo do Pekingu. Kdybychom měli, jak říká tady Bgro Dagmar Siglová MSED PhD, manipulovat se jmény, to bychom potom teda ale museli říkat, no v létě jedu do München, v létě jedu do London, nebo nedej bože, v létě letím do Peking, což samozřejmě nemůžeme, že? Protože to je nesmysl takhle mluvit. A s ženskými příjmeními, to je to samé. Jo? My zkrátka nemůžeme ignorovat gramatiku našeho jazyka. A navíc čeština není jediný jazyk, který tohle dělá. Jo? Úplně stejně v čínštině, ač já se jmenuji David, tak tady mi říkají Ta Wei. Protože za prvé čínština nemá naše české znělé d, takže říkají ta. A čínština ani nezná labiodentální v a nezná ani slabiku vid. Takže zkrátka čínština nedokáže mě pojmenovat mým pravým jménem. Uráží mě to? Jasně, že ne. Jsem docela rád, že zkrátka vidím, jak je jazyk rozmanitý a pomáhá mi to pochopit strukturu čínštiny. Takže nevidím důvod, proč by zkrátka mělo
Angelu Merkelovou urazit, že ji neříkáme striktně tak, jak se jmenuje, ale že použijeme gramatickou, jo, nikoli významovou koncovku. U tohohle, hlavně u přechylování cizích jmen, já na to nemám nějak vyhraněný názor, protože ten jazyk to unese. Pokud řeknu, vezmeme si dvě političky pro změnu, takže máme Angelu Merkel a Theresa May, že? Anglická premiérka a německá kancléřka. Dvě asi nejmocnější teďka političky v Evropě. A pokud řeknu, bez přechýlení, Merkel navštívila May, opět nevím, kdo koho navštívil. Jestli Merkelová letěla do Anglie za Mayovou, nebo jestli Mayová letěla do Německa za Merkelovou. Ale ten jazyk to snese. Vy zkrátka přidáte informaci. Vy řeknete, Merkel navštívila Terezu, nebo Theresu, May. Angelu Merkel navštívila May, jde to. Ale zároveň nevidím důvod, zkrátka, proč to nepřechýlit. Protože, jak jsem řekl, ten argument, že to je neúctivé k těm ženám neplatí. To je nesmysl. Ale kde mi už to vadí, když se ženská jména nepřechylují, tak to je v češtině. Protože opět, jako neříkám, že by se to mělo zakazovat. Že by zkrátka mělo být legislativně dané, že ženy nesmí přechýlit své příjmení. Teda, že musí přechýlit své příjmení. Ak si každý dělá, co chce, ale chci jenom říct, proč je to hloupé z pohledu jazykového. Jo? Proč je to vlastně násilí na jazyku. Jo, vezměme si dvě dámy. Jedna se jmenuje Dana Novák a druhá se jmenuje Pavlína Němec. A pokud jim vezmeme koncovku A, tak tím ztrácíme možnost to jméno skloňovat. Tím vlastně ztrácíme možnost mluvit gramaticky správně. Takže pokud použijeme jejich mužské protějšky, tak oni tu koncovku, s ní pracovat můžeme. Takže můžu tady mít větu, teď to bude Novák a Němec, pánové Novák a Němec, například řekni Novákovi, ať na Němce počká. No, tohle je normální česká věta, ale u těch neskloných ženských příjmení by takováhle věta zněla. Řekni Novák, ať na Němec počká. A tohle už je prostě, to je strašný, jak tohle zní. To je věta na úrovni, jako kdybych řekl, já včera půjčit kamarád knížka. Prostě tohle fakt mně přijde jako násilí na jazyku. A tohle je ještě horší u jmén, která končí v mužském rodě koncovkou A. Já jsem Jirsa. Jo, takže mě skloňuju podle vzoru předseda, že? Jirsa, vidím Jirsu. Ale pokud tohle uděláte u ženy a necháte jí tu koncovku A, vy ale nemůžete skloňovat podle mužského rodu, podle vzoru předseda. Protože potom, když bych teda já měl manželku, která by si nepřechýlila jméno a jmenovala by se Pavlína Jirsa, tak já nemůžu říct, dej tu knihu Jirsovi. Protože evidentně ovi je koncovka exkluzivní pro mužský životní rod. Takže co já můžu říct, dej tu knihu Jirsa. Což zní opět hrozně. A tady můžeme použít příklad, který budete asi všichni znát z populární kultury, kde je dáma, nevím jestli to je zpěvačka nebo moderátorka, která se jmenuje Emma Smetana. Takže tady máme dvě možnosti, protože buď můžu říct, dej tu knihu Smetana, což je strašný, anebo nás to může svádět k tomu, že řekneme, dej tu knihu Smetaně. Jenže tohle je jako totálně dehonestující, že? To děláme z ženy živočišný výrobek. Jo, otázka, je tohle vážně důležité? Není. Je to víceméně marginální problém. Taky chci říct, že jsou důvody, kdy to naprosto chápu. Jsou důvody, například právě tady o té Emmě Smetana, Smetaně, jsem si dočetl, že ona se narodila ve Francii. Takže chápu, že pokud se narodila v cizině, tak její rodiče nechtěli to komplikovat a dávat jí jiné jméno, než mají oni sami, než má její otec. V pořádku. Zdravím Dana, který to teďka stříhá. Jeho manželka je Finka a taky si nechala jenom mužskou variantu jména ze Zula. Ale opět, ona proto měla důvod, pokud si pamatuju správně, tak ona je z Finska a říkala, že ve Finsku ta koncovka ova má nepěkné konotace s Ruskem. Jo, takže tady opět to je pochopitelné. Ale když už tohle chce někdo udělat, ať proto má racionální důvod. Ať nepoužívá ty argumenty, které teďka ještě budu znova citovat od Mgr. Dagmar Sieglové MSED PhD. Jo, protože ty argumenty jsou zavádějící. A zatím jsem řekl jenom jeden její argument, totiž, že to je manipulativní vůči té ženě, že měníme její jméno. Není. Takhle prostě jazyky fungují. Stejně jako já jsem v čínštině Távej. A moje příjmení radši jsem se ani nepokoušel Číňanům říkat, protože s tím by si vůbec nevěděli rady. Ale teďka přichází druhý argument, který je asi nejčastější, především v podání gender studies nebo feministek, a který mě štve ze všeho nejvíc. Protože opět nechme promluvit Dagmar Sieglovou, cituji. Proč je žena něčí, ale muž zůstává sám sebou? Manželský svazek je věc partnerství, ne majetnictví.
A tady přidává ještě v té samé anketě MGR Terezie Dubinová PhD, která vyučuje, tuším, na katedře judaistiky. A ta říká, cituji, v jazyce je přechylování reliktem a ohlasem patriarchálního myšlení a uspořádání společnosti, když žena nebyla vnímána jako samostatná bytost, nýbrž patřila nejprve otci a poté manželovi. Já osobně vlastně fandím snahám feministek ve většině ohledů, jo, být rovnoprávný určitě. Ale přijde mi, že současný feminismus se trošku zvrhnul a jakmile slyším fráze jako patriarchální myšlení a uspořádání společnosti, tak se mi otevírá kudla v kapse, protože tohle už je ten feminismus té třetí vlny nebo třetí generace, který podle mě už nemá s původní myšlenkou equality, rovnoprávnosti nic společného. Za prvé, i kdyby to tak bylo, že to vyjadřuje majetnictví, tak jména ztrácí svůj význam s postupem času. Tohle věděl už v 19. století slavný filozof John Stuart Mill, který vlastně uvádí na příkladu města, které se jmenuje Dartmouth, že teda tak bylo pojmenované proto, že Dart je jméno řeky, na které leželo, a Mouth jako ústí, takže ústí té řeky. A on říká, i kdyby ta prostě tu řeku zasypalo zemětřesení, nebo kdyby se ta řeka vychýlila a tekla jiným směrem, my bychom tomu městu pořád říkali Dartmouth, i když už by nemělo nic společného s řekou Dart. No. A stejně tak, pokud i kdyby kdysi to příjmení mělo vyjadřovat nějaké majetnictví, tak dnes už to prostě neplatí. My víme, že paní Nováková není majetek pana Nováka, ale že se prostě vzali. Ale za druhé, a co je hlavní, konečně přichází ke slovu morfologie, lingvistika a jazykověda. Všichni víte už ze základní školy, jak dělíme přídavná jména. Tvrdá, mladý, měkká, jarní a přivlastňovací. Otcův, matčin. Přivlastňovací jména, řekněme otcova kniha, tak ta mají slovotvornou příponu, of, a koncovku, a. Takže otcova kniha, vidím otcovu knihu. Jenže je rozdíl mezi dlouhým a, mladá, a krátkým a, otcova. Krátké a, přivlastňovací, dlouhé a, přídavné jméno, tvrdé v tomhle případě. Takže jméno Nováková nebo Nová, to nevyjadřuje vlastnictví. Jo? Vezměte si slovo čokoládová zmrzlina. Znamená to, že ta zmrzlina patří čokoládě, že je majetkem čokolády? Bramborová kaše. Je ta kaše majetkem brambora? Není, samozřejmě. Struktura morfologická tohodle slova v sobě nemá vlastnictví. Jo? Jediné, co tam je, tak je nějaká náležitost nebo sounáležitost. Ale pokud už jste se rozhodli, že s někým chcete strávit zbytek života, tak se dá předpokládat, že mezi vámi existuje nějaký pocit sounáležitosti. Jo? Takže argument, že to je nějaký majetnictví a takovéhle věci, opět je falešný. Třetí argument, opět cituji Megore Dagmar-Smilovou MSED PhD. Pokud někdo víte, co je titul MSED, dejte mi to prosím vědět. Takže, cituji, když jsem s manželem cestovala do Ameriky s tím, že on jel na pracovní vízum a já na související vízum jako manželka, měli jsme co dělat s vysvětlováním, že ač se prakticky jmenujeme stejně, jmenujeme se jinak. Ještě hůře se vysvětlovalo, že děti, dcera a kluk, jakoby nebyly naše společné, ale každý z nás směl své jedno vlastní. Tenhle argument slyším pořád. A začíná mi dojem, že to je spíš nějaká městská legenda, než že by se tohle skutečně dělo. Protože našel jsem si to všechno. 4 nejčastější země, kam potřebujete vízum, kam z Česka cestujeme, jsou Kanada, Spojené státy, Austrálie a Čína. Do Číny a do Austrálie tam ani nemusíte být manžel, nebo manželka teda, toho člověka, který má pracovní vízum, aby vás tam pustili na to partnerské vízum. Stačí, když doložíte, že jste partneři. Takže do Číny nebo do Austrálie úplně klidně můžete jet se svojí přítelkyní. A není to problém. Amerika je v tomhle striktnější. Všichni víme, že Amerika je trošku prudérní. Tam vám uznají partnerské vízum skutečně jenom pokud jste manželka toho člověka, který tam letí. Nebo manžel samozřejmě, teďka mluvím diskriminačně. Takže ano, musíte být oficiálně sezdaní, ale ona říká, že měli problémy s vysvětlováním. Když tohle vízum zařizujete, tak ho zařizujete na americké ambasádě v Praze. A tam pracují lidi, kteří samozřejmě vědí, jak tohle funguje. A když už teda jste v Americe,
tak máte tohle potvrzené dokumentem, na kterém je 70 razítek, museli jste oběhat 80 různých institucí a ten dokument je prostě platný a říká, že vy jste manželé. Takže i kdyby se náhodou našel důležitý blbec, úředník v Americe, který by měl potřebu kvůli tomuhle nějak prudit, tak zaprvé mu ukážete dokumenty, na kterých je jasně napsané, že jste manželé. Pokud by byl zvídavý, tak mu můžete vysvětlit, že no tak v češtině to je jako v angličtině, když máte různé koncovky pro prince a princeznu nebo pro herce a pro herečku, že? Máte prince a princess a actor and actress, tak v češtině nám to taky takhle funguje i u vlastních men. Hotovo. A i kdyby tohle skutečně byl problém, tak je to takový problém, že průměrný člověk řešením tohle problému stráví za celý svůj život tak jako 10 minut. Pokud hodně moc cestuje a má hodně hrozně velkou smůlu na aktivní úředníky, tak třeba půl hodiny. Je tohle argument? Podle mě ne. Takže všechny tři argumenty, neúcta k nositeli jména, přivlastňování nebo problémy s byrokracií, jsou falešné. Pravidlo číslo jedna je, pokud někdo si chce nechat nepřechylenou variantu jména a má k tomu nějaký důvod, v pohodě. Jazyk to unese. Ale pokud jsou důvody nějak jako pozérské, nebo že se tím snažíte vyjadřovat nějaký feministický přístup, tak je to podle mě strašně hloupé. Opět říkám, je to násilí na jazyku. Tohle by se dít nemělo. A co se týče přechylování ženských jmen, tak myslím, že rada číslo jedna by byla, dělejte to s rozumem. Pokud tu větu řeknete bez přechýlení a je jasné, co tím chcete říct, tak je to úplně jedno. Ale pokud tím vytváříte nějaký zmatek, tak myslím, že není takový problém zkrátka vyslovit tu koncovku ova v odpovídající párové variantě a nic vás to nestojí a ujišťuju vás, že tím nikoho neurazíte. Na závěr řeknu historku z literárního dění, kdy do Prahy ve 20. letech přijel futuristický italský básník Marinetti a Karel Taige vzpomíná na to, jak se Marinetti mu líbilo, že slyší své jméno v mnoha různých variantách. Že jednou vidí Marinettiho, chci si povídat s Marinettim a tak dál. No, takže tak. Opět hádám, že jsem o tom mluvil déle, než by bylo potřeba, ale chtěl jsem vysvětlit aspoň nějaké základní argumenty, které se tohle týkají. A vysvětlit je ne z hlediska dojmologického, ale z hlediska aspoň trošku odborného.